Vy jste byla na stadionu, já jsem vás tam viděl právě. Že jste se nepřihlásil. Já vás viděl v televizi. Já se na vás zásadně dívám v televizi. Teda, já na vás koukám v televizi, ale kecáte. Jo, ale já vás viděl v televizi. Ale to by mě možná úplně trefil infarkt, kdybych tam byl takhle. To nemáte z toho, já bych z toho byl úplně na mrtvici. Jako ještě cítit, že máte břemeno toho favorita, toho očekávaného, že tam něco dá, gól aspoň. A konečně. No ne konečně, prostě tak to měl Jágr taky, že jo. A teďko cítíte, jak ten stadion na každý ten puk, který má on, a oni mu tleskají, on hraje dobře, no ale. No všichni jsme to tam tlačili, si myslím, no. Jako ten gól do té brány. Na co to s váma udělalo, když ho tam fláknul? No, zase jsem se rozbrečela, klasika, jo. Jsem taková plačka místní. A to se vám nedivím, já jsem malinko slzel taky doma. Jenom malinko, no, tak no. Já jsem to vzala za vás, tu roli, jo. Jsem plakala hodně,